Fotoaparát Exilim EX Z90 měří na tloušťku jen 20 mm a přitom je nabitý funkcemi. Netoužili jste vždycky poslat fotografie z dovolené na jižním pólu? Fotoaparát EX Z90 vám to umožní. Pomocí funkce Dynamic Photo můžete vyjmout motiv z právě pořízené fotografie. Stačí pořídit snímek podruhé bez motivu. Pak vyhledejte jako pozadí fotografii z jižního pólu. A to nejlepší nakonec. Funguje to dokonce i u videosekvencí, do nichž se dají zahrnout také pohybující se motivy. S fotoaparátem EX Z90 je život pestřejší. Není k dostání jen v černé barvě, ale celkem v 6 různých barevných provedeních, takže si každý může vybrat podle svého vkusu. Obrazový procesor Exilim Engine 4.0 zajišťuje vynikající kvalitu obrazu a z četných funkcí vám například režim Make-up pomůže pořídit zdařilé portréty. Skvělé zpracování obrazu vyhladí obličej a omezí v něm stíny způsobené osvětlením. Fotoaparát EX Z90 pořizuje nejen vynikající fotografie, ale také HD videosekvence s rozlišením 1280 x 720 pixelů. Případně můžete vytvořit video rovnou pomocí režimu YouTube Capture Mode a pomocí nahrávače nastavit přímo na serveru YouTube. Fotoaparát Exilim EX Z90. Fotografie vychází vstříc životnímu stylu.